Pánové, dámo, díky vám se krádež rostlin stává celosvětovou záležitostí. V mém případě za mě nikdo řešit nebude. Vražda. To máme ale krásné jitro. Chtěl jste mě tu? Tak jsem tady. Nemusel se sem chodit. Bylo to vaše rozhodnutí. Co mi teda chcete povědět? Řekněme, že vám chci učinit nabídku. Pomůžete mi vyřešit případ o Norbeke. Nerad vám kazím iluze, ale ten případ je můj. To, že jste snědl chytrou kaši a honil se za zlodějčkama po celé Evropě, vám nedává pravomoce navážet se do mý práce. No dobrá. A kde vyšetřování? Uběhly 2 dny. Kolegu máte v sádře. A vrah? Pořád nikde. Jediná ta figura na místě činu. A to vám povím. Takových je. Hádám, že víte něco, co mi ne? Dalo by se to tak říct. Tento leták měl u sebe Ludwig Honorbecker v okamžiku smrti. Jak jste to? No, mám své metody. Zahrádkářská soutěž? Už za pár dní? Proč asi kradli ty kytky, Chtěli se snad účastnit? Chtěli to vyhrát. Ludwiga musel zabít nějaký protivník. Chtěl se jednoduše zbavit konkurence. Stačí sehnat seznam soutěžících. Jednoho po druhém si proklepnout a máme pachatele. Jednoduché jako facka. Co takhle vyslechnout Světlanu Honorbeke? Ta by toho měla vidět nejvíc. Možná, že po smrti manžela bude zpívat. Pro mě za mě si ji klidně jděte vyslechnout. Ta vám nic nepoví. Na to je moc tvrdohlavá. No a já si půjdu obstarat ten seznam. Dohodnu to? Platí. Je to výhodné pro nás pro oba. Já se zbavím o Norbeku a vy konečně dostanete svůj velký případ. Takový jste přeci vždycky chtěl. Amatér. Vy jste pořadatel té zahrádkářské soutěže? Ano. A vy jste? Edward Barrington, detektiv. Detektiv? Ne, takový jako vy tady nepotřebujeme. Dobrý jitro. Žádný policejní čmuchal, nýbrž soukromý detektiv. No tak to vůbec. Rádo se stalo, ale mi opravdu... Dělám na velmi důležitém případu. Potřebuju vidět jenom nějaký dokumenty, ničeho se nemusíte bát. Ničeho? Mýho dobrýho kámoše si zrovna taky podobnej slídil vzal k sobě do kanclu. Jak se jmenoval? Jako nějaký hrad. Detektiv Přimda? Spolupracuji s ním na tomhle případu, vy se nějak znáte?
Jo, to byl tuplovaně on, co tak bezdůvodně zabásnul Kulhase, když chudák nic neudělal. A proto taky nepustím vás, pane soukromej. Vy detektivové jste všichni stejně střeštěný. Ani slušný člověk vám nemůže věřit. Počkat. Děláte chybu. S Bohem. Rád vás zase vidím, Sefrono. Vězeňský stejnokroj vám sluší? To se o vašem klubu říct nedá. Abych pravdu řekl, Emil Vigelito. Byl to sice kriminálník, ale si nezasloužil. Pochybuju, že by tady skončil líp. Stejně jako já viděl dobře, do čeho jde. Vypadá to, že pro manžela moc netruchlíte. Ovšem, jestli to vůbec váš manžel byl, Záleží na tom. to pak si nepamatujete. Ten nejmenší detail může rozhodnout. Oba dva víme, kvůli čemu tady jsme. A to nemá nic společného s tím, co bylo mezi mnou a Ludwigem. Ach ano, ta tajemná figura. Kulhavý vrah, stínový pozorovatel. Určitě nám o něm něco chcete říct, když jste tak nedočkala. Tak já začnu. Potkali jsme člověka z holí na schodech. Šel směrem dolů. Možná, že vás předtím navštívil. A pak, když Ludvík prchl, čekal na něj před vchodem. Rovnou ho odpravil a dřív, než jsme ho stihli dopadnout, zmizel. Říkáte, že kulhal? To jste ho nedohonil? Nejspíš to byl převlek? Nebo kulhal hodně rychle? A teď poslední stopa. Tohle to měl u sebe Ludvík Onrebeke v době smrti. Zahrádkářská soutěž. Že by pojítko celého případu. Jo. Kvůli tomu jsme ty kytky dělali. A to přišel dokonce i můj kolega. Otázka je, co byste vy dva na takové parádě dělali? Máte teorii? Barrington si myslí, že vás ta tajemná figura chtěla odpravit, abyste nedělali konkurenci. Nemůžu popřít, že s takovou kradenou vegetací byste rozhodně měli šanci na výhru. Myslíte si, že má pravdu?
Samso, věděl jsi, že kořeny javoru stepní? Pan detektiv u telefonu? S tou banánovou příchutí jsme měli včera. Kupte něco jiného. Co zas? Přindo, mám ten seznam soutěžících. Skvělé. Problém je ale, že tam jsou samý normální lidi. Žádný Ludvík ani Světlana Ondrbeka. Ani pseudonymy? A právě. Měl jich pár, který používali pořád dokola, ale tady není ani jeden z nich a už léta jsem je neviděl vymýšlet něco nového. A nemůžeme se sejít? Ne. Víte, jdou po mně čmuchalové. Cože? A vy přece. Policie. Museli nějak zjistit, že jsem se vloupal tomu pořadateli. Vloupal? Kdo se vloupal? Už nemám moc času, Přindo. Měl si pravdu, tenhle případ je složitější, než jsem si myslel. Takže spolíhám na tebe, že ho budeš řešit dál. Ale já se objevím, až na to bude vhodná chvíle. Počkat. Takže velký Barrington je ze hry. Jako správný profesionál se nechal načapat policii. Ze hry? Přitom tohle není hra. Nejspíš už se nás tím vloupáním spojili a nejspíš nás právě teďko nadřízený sledujou. Tak ať se dívají. Přitom umřel nám svědek. Barrington je trestně stíhaný. Když se tohleto posere, tak může přijít o práci. Kdy tobě záleží na práci. No, nikdy ani nevím, za čím se honíme. Musíme za Světlanou. Neřekl nám všechno, co ví. Jdi sám. Já už na tomhle nechci mít podíl. Ty končíš. Dobrá. Pro mě za mě si tu klidně upij k smrti. Vypadáte znepokojeně. A nejsem sám. Připomínáte mi Ludviga. Taky se před kšeftama mráčilo vždycky. Nikdy nikomu nevěřil. Snad kromě mě. Dává pak smysl, že jste unikali tak dlouho? Taky jsem ho po každý musela přesvědčovat. Už poslední prácička, tentokrát fakt už naposledy. Chtěla jsem mnou jít na Borneo a otevřít si tam exotický zahradnictví. Byla tak naivní. A vy snad ne? Museli vás někdy dopadnout? Byla to jen otázka času. Asi máte pravdu. Jen jsem nikdy nečekala, že to dopadne takhle. Že přitom ztratíte jeho. Přesvědčila jste Ludvíka naposledy, Světlano. Někdo by mohl říct, že zemřel i vaší. To neříkejte, protože já jsem ho nezabila. Opravdu. Tak kdo byl tedy ten stínový vrah? S kým jste si to povídali v bytě? Pomstíte Ludvíkovou smrt. A budete mít čisté svědomí, že jste nám pomohla? Tady nejde o svědomí. Potřebuju vaše slovo, že ho dopadnete. Máte ho mít.
Už nějakou dobu nám šli chlupatý po krku. Takže jsme se chtěli schovat, držet se při zemi. A pak nám přišla ta nabídka. Byla moc dobrá na to, aby jsme ji odmítli. Ukrást pár kytek z nehlídaného skleníku, předat je, schránnout peníze. Dokonce nám nabídnul, že pomůže udělat past na toho soukromého čmuchala. A bylo moc pozdě, když jsem něco začal tušit. Využil vašich služeb, pak se vás zbavil. Ludvík byl snadný cíl, protože spanikařil. Vy jste měla větší štěstí. Štěstí. Řeknu vám upřímně, mám tady své přátele, ale akorát jsem tím oddálila svůj osud. Nezastaví se před ničím. Nejdřív dostane vaše kolegy, pak vaše přátele, pak vaši rodinu a nakonec vás. Myslíte, že člověk jako já má rodinu? Přátelé? V tom případě se připravte. A dostaňte se k oplátkovi dřív, než on k vám. Oplátek? Nemám nic než jméno. Ale nejspíš budu mít na soutěži, ne? Není toho věru moc, ale vážím si vaší pomoci. Chci, abyste věděl, že to nedělám kvůli vám. Nebo z dobrýho srdce. Dělám to kvůli Ludvíkovi. To beru na vědomí. Hodně štěstí, detektive Přimdo. Mám taky. Ještě se uvidíme. Máte pro mě něco nového? Takže další je ze hry venku. Jak je to s tím detektivem? Pořád vyšetřuje? Laskavě se vyhněte v nepříjemnostem a zaříďte to. Nebo by se vám i jemu mohlo něco stát. Vyjádřil jsem se jasně? Dobrá.